Čus! Mé jméno je Charlie, nejakovský tohle pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu na hru Valiant's Heart The Great War. Dnes se podíváme na Anu, na kterou jsem se ozvlášť těšil. Ono je tam pak i víc, jako třeba Karla a tohle, ale zrovna konkrétně na tohle jsem se těšil, protože mně to přijde strašně dobrá mise zrovna. Tady musíme trefit holuba, aha. Super. A myslím, že ještě toho druhého holuba bychom měli trefit. Počkej, jak to, že máš zase ten klíč, ty vole? Hej, ty holuby, já nevím, nosí to nemoce. Neříkej, že to za sebe. Tak to mě ho vyndej. Tak to ne, tohle. Holubku, tak teď jsi podepsal listinu smrti, protože takhle to teda nepůjde. Tak, nějak tady můžeme vidět Anu a jejího otce, který ho musíme zachránit, on je tady vlastně všude, tak koukám. A tamhle asi její máti. Nic. Já vím, že nemám klíč, no. Co mám dělat, když ten holub... Já bych ho potřeboval nalákat sem. Mám tě, nachytal ses, kámo. Tak šup, vodemykej. Oh yeah, to je styl vodemykání, tak se mi to líbí. To je nějaká horčička. Co zas? Nějaký vykřičník tam, musíme zatím. Ukaž. Tak jsi tu marné. Prečo tak jsi a rekvisiony, ty. Bla. Ono už je dost pozdě a... Moje angličtina bude stát fakt za to. Hele, hodinky moje. Takže už nás bývá jenom poslední věc. Ježíš, já zase nemám... Musíme zpátky. Doufám, že zase za tuhle hudbu nedostanu autorský práva, jako vždycky. Když ta hudba je dobrá, nechci to vymazávat, ale prostě... Nevím. Tak takhle to nejde. Tam jsem to hodil až. Pro Kristové rány. Jo, budeme potřebovat klíč. Tady taky budeme potřebovat klíč a kolo hlavně. Máme klíč, to je super. Máme kolo dokonce. Jo, ale já mám křížovej. Tohle trojúhelník. Sakra, kde bych to mohl asi vyměnit. Ne, tady tento bude. Tak. To by se měl hodit na všechno. Jaj. To je good? Ještě něco? Vodu, no samozřejmě. Hele, a tady je poslední papír. Zas to máme na zlato. Ježíš, já se asi poslední dobu strašně zlepšuju tady v tom. Nepřijde. Tak čím to mám? No, fakt je to tím má. A já nemám tu nádobu na vodu. Jaj, a kde já jí vemu? Aha, tamhle. Už tam běžím. Jo, teď se budeme naučit healovat nebo léčit, ale to je celkem dost těžký. Já už si to vůbec nepamatuju, jak to bylo. Jo, takhle. Už vím. To se tam prakticky opakuje, to je jedna z mála nevýhod, co tam je. Prostě... Takový zápor, no, jediný u téhle hry, že vlastně tato operace, nebo tenhle healing hero, nebo já nevím, jak to popsat, se prostě opakuje, no. To je jediný mínus, no. Bohužel. Jak tenhle příběh této postavy je taky super, dostaneme se vlastně prakticky až k tomu, jak ona tam skočí s tím autem a zachrání Emila a Freddyho. Takže asi tak. Tak jo, nalijeme vodu do chladiče. Měli bychom víc chlapíky. Do akce! A je! Teď doufám, že nebudu muset řídit, jo. No a to máme vlastně teďka jednu misi hotovou. Já nevím, jestli dáme ještě jednu, nebo kousek jedný. Protože mně to přijde také chudý, že to bylo vlastně ani 5 minut. Ale dáme ještě tohle. Ba
bacha! Co je, co je? No jasně, a teď se mi to zrychlí o 106. Tyhle ty jízdy autem jsou strašně dobrý, jak já se nemůžu stěžovat, mně se to fakt strašně líbí. Hlavně jak je to ještě do toho rytmu, jakoby. Uně. Bacha, bacha, ba, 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 bacha, musíme si dát, musíme si dát, ba, ba, bacha. Tak jo. Jo, už budeme zase o kus dál. Jinak tohle je strašně dobrá hudba. Na, na, já vím, tohle to si nějak tak pamatuju. Tyhle, to jsem nenáviděl. Třeba nechápu, proč na mě najíždí, jo. Oh! Oh! A proč tam mám furt to auto, že vyjede? Tak a jedem. Oh! Tak to bylo těsný, ty vole. A zas. To já jsem fakt strašný laker. Tak jo, teď se musíme fakt vyhejbat, já to chci dát na první dobrou, co se mi asi nepovede. Ujděte, ujděte! Tak jo, bacha, sudy auto sudy, dvě auta dokonce. Saving parameters, my jsme to dali. Na první pokus, fuck je. Neříkám dal, ale dali. September 7th, 1914. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes. A když nemá oči, tak jak to mohla vidět na vlastní oči? Asi pohledem Josefa Klímy. Já si myslím, že tohle to by stačilo jako takový krátký díl. Není to nějak extra dlouhý, takže prakticky vám to nezabere za tolik času se na to podívat. A já si myslím, že je dobrý jako. Vím, že tohle bylo extra krátký, 100%, asi nějakých 7 minut, že jsem to vůbec nenatáhl. Ale jinak vám děkuju za zhlédnutí. Určitě dávajte like, komentáře, odběry, jestli chcete další díly z této úžasné hry z první světový. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. To je z mé strany vše a zase někdy. Čeeeee!